Vítám u našeho 11. dílu bubeňské školy koordinačního systému Toma Heriana. Tentokrát bychom si řekli něco o používání jader, opakování jádra v rámci groovu a vytvoření z jednoduchého jednotaktového čtyřdobího groovu dvoutaktový groove. A to způsobem, že strojíme jádro, na který se zaměříme. V prvním případě by to bylo hned první a druhá doba, což je naše písmeno A, B. Ve výsledku by pak takový vzorec zněl A, B, A, B, A, B, C, D, což je první, druhá, první, druhá, první, druhá, třetí, čtvrtá doba. Dohromady je to 8 dob, si to tak spočítáme. Zahraju opět ten původní originální groove. Teďka zopakuju první a druhou dobu třikrát a doplním to třetí, čtvrtou dobou. Tím pádem dostanu dvoutaktí. Takže... Příklady bych mohl ukázat stejný způsob, ale s doprovodem offbeatu. S tím, že nebudeme zacyklovat první a druhou dobu, ale druhou a třetí dobu. Vznikne nám tedy vzorec A, B, C, B, C, B, C, D. Tedy první, druhá, třetí, druhá, třetí, druhá, třetí, čtvrtá. A tohleto loopování je zase takový velmi vděčný způsob nácviku, protože vy dokážete potom v tom groovu vycítit maximum. Musíte být tak pohotový a obstát všechny ty jednotlivé části a být pohotový tak, že to prostě musí být výsledku plynulost. Plynulost. O to nám jde. Ono vlastně je to takový jakoby zavádějící věc. Ano či ne, já doporučuji tento způsob určitě si projít a ověřit si ho, protože vám jedině pomůže. Jedině mi ho pomůže. Takže A, B, C, B, C, B, C, D. Ukázka by byla opakování třetí a čtvrté doby, tedy A, B, C, D, C, D, C, D. Zdělo by to nějak takhle asi hodně podobně jako ten předchozí model. A poslední ukázka, čtvrtý příklad, vlastně už jiná možnost není. Je A, B, C, D, A, D, A, D, což je tedy, že opakujeme smyčku čtvrté a první doby třikrát. Doplníme zbytkem druhou a třetí. Zahraju. Já se na vás těším v posledním 12. dílu této podkapitoly. Na viděnou.